Dneska si spolu ušijeme tohleto tričko nebo mikinu. Ahoj, jsem Irena, autorka živých střihů. Jmenuje se Nela, je to tričko nebo mikina, je šitá z teplákoviny, má relativně úzké rukávy, je uší v pase a přes boky a o to víc je volnější v této pasáži. Zároveň nám výstřih přitáhne pozornost k šíji a dělá nám tady takový nádherný trojúhelník, který působí velmi elegantně. Kouslo tohoto střihu je v tom, že je extrémně jednoduchý na ušití a může působit i takhle, anebo takhle. Tohle je ten samý střih v té samé velikosti, jenom z jiné gramáže teplákoviny. Vyšší. To znamená, že víc trčí a teplákovina má třpytky, to znamená, že tričko vypadá ještě elegantněji. Střihů se nemusíte bát ani ve vyšších velikostech. Vypadá opravdu lichotivě. Tak se podíváme na to, jak ušijeme. Připravíme si nastříhané díly. Přední i zadní díl je úplně stejný a na přeložku, to znamená, tento díl střiháme dvakrát. Stejně tak dvakrát střiháme i naše rukávy. Začneme tím, že pocátku, to znamená tuhle část, si začistíme overlockem nebo cikcakem. Ohyb jeden i druhý máme začištěn a teď si sešijeme ramenní švy. Ohyby si ohneme na jedné i na druhé straně stejným směrem a sešpendlíme ramenní švy. A 7 mm od okraje prošijeme pružným stehem. Ramenní švy máme sešité a toto místo u prkvečníku bude relativně namáhané, protože tady bude vlastně otevřený výstřih. Pokud jsme šili overlockem, tak si zakončíme tím, že si vytáhneme jednu nitku. Šéf se nám krásně rozpáře a zauzlujeme. Můžeme zatáhnout do švu, já stříhám, protože mi přijde, že to stačí. A tohle místo ještě prošijeme pojistným rovným stehem. Stačí poslední centimetr až 2, právě 7 mm od okraje prošijeme rovným stehem tam zpátky a pečlivě zapošijeme. Výstřih máme v této části pojištěn a vsadíme rukávy. Roztáhneme si průramy. Tak. Tady máme výstřih. Tady máme boční šev a tady máme průramek, kam přijde rukáv. Širokou částí sadíme rukáv. Sesazovací značka na hlaveci přijde na ramení šev a zbytek došpendlíme. A 7 mm od okraje prošijeme pružným stehem. Tento šev nepodceňujte, protože bude vlastně, jak je ten rukáv spadnutý, tak bude v půlce paže. A kdybyste ho šili v roztaženém stavu, to znamená, že ho tahali od patky a ten šev se nám zvlnil, tak to nebude vypadat pěkně. To znamená, použijte všechny metody na to, aby se nám šev nezvlnil. Takže výhoda, kráčející patka, snížit napětí na patce a pokud se nám lehce zvlní, tak přežehlit. Rukáv máme přišit. Pokud chceme být perfektní, tak si dáváme pozor na to, aby ramení šev nám lehnul tam na tu stejnou stranu, jako jsme přišívali ramení šev. To znamená, pokud máme šev sem, tak i v rameni nebo při přišívání rukávu dáme šev na stejnou stranu, aby se nám během nošení takhle nepřekrucoval. A teď si sešpendlíme boční šev. K tomu nám pomůže značka v pase a značka u loktě.
A 7 mm od okraje prošijeme pružným stehem. Na jedné i na druhé straně. Boční šif máme sešitý a teď, pokud máme overlock, tak si začistíme konce rukávu a dolní okraj. Pokud máte pružný steh, který vám jednu látku nevytáhne, to znamená, že se nezvlní, tak je hezké začistit, pokud ne a látka se vám nepáře, tak to pak už můžeme jenom zahnout a prošít například dvojilhou nebo jiným pružným stehem. Já overlock mám, to znamená, budu tady a celý dolní okraj začišťovat. Rukávy i dolní okraj máme začištěný overlockem a tady mám jeden tip pro majitele overlocků s diferenciálem, protože dolní okraj budeme zahýbat. Takže by se nám trochu hodilo, aby se stáhnul, tak pokud ho prošijete s diferenciálem například 1,3 nebo něco podobného, tak se vám pak v další fázi ohýbání s tím bude trochu lépe pracovat. Ale není to nutné. Zahneme si rukáv 2 cm a přežehlíme, aby se nám to lépe šilo. Stejně tak, tady to bude trochu náročnější, protože máme spodní okraj lehce do oblouku. Ohneme si 2 cm. Tentokrát budu špendlit špendlíky, aby se mi to lépe žehlilo. Tady je pěkný trik, že pokud máme šef na jednu stranu, tak si ho v polovině záhybu ohnu, abych tady neprošívala 2 švy najednou. Pomůže mi to, že dvojjehla se s námi nebude tolik prát. To znamená, že jeden šef je na jednu stranu a druhý šef je na druhou stranu. To samé je výhodné udělat i u rukávu. To znamená, pokud mám jeden šef na jednu stranu, tak ho v horní části zahnu a takže mám jeden šef na jednu, druhou šef na druhou. A mnohem lépe se nám to bude prošívat. Nejen dvojjehlou, ale jakýmkoliv jiným stehem. Tak. A jakmile budeme mít zahnutý tímhle způsobem nejen přední, ale i zadní okraj, tak si okraj pečlivě přežehlíme a došpendlíme. Tak, aby byl našpendlený na husto. Protože jak budeme z lícu prošívat, tak si musíme zajistit, aby se nám tímto způsobem ten šef nehrnul. To nám pomůže právě přežehlení a husté našpendlení. Kdo chce mít jistotu, že se mu šef nehne a nebude to dělat neplechu, protože pokud se ten šef hne, tak nám to z lícu začne dělat vlnky a není to vzhledné. Pokud chcete mít jistotu, že to bude v pořádku, tak si to nastahujte. Je to otázka chviličky a budete mít jistotu, že se to nepokazí. Chtěla jsem vám ukázat, jak vypadá sežehlený spodní lem, že se nám tahle část nevlní a tohle je připraveno na prošití pružným stehem. Budeme šít přibližně tak, aby se nám ten šef chytnul. Ohnuli jsme 2 cm, to znamená asi 1,5 cm od okraje budu šít. Mám nandanou dvojjehlu. Tohle je docela šikovné v situaci, že vám to drží vzdálenost a vy vlastně k tomu lícujete ten okraj. Mám kráčející patku, protože s ní se šije líp a lépe to podává. Rukávy se mi pěkně šijou tak, že je mám vlastně otočený v rubu a šiju je tímhle způsobem. Rukávy i spodní okraj jsou začištěny. Znovu jsme přežehlili, ať máme okraj pěkný a zažehlili jsme
Pěkně jsme si zarovnali i výstřih, to znamená, ten jsme si pečlivě přežehlili tak, aby si sedl tam, kam má. A teď máme dvě možnosti. Buď můžeme výstřih nechat tak, jak je, to znamená nepřichycený, pak se nám bude stávat to, že když si ho oblíkneme, tak si průkrčník budeme muset srovnat, protože se nám může stát, že se nám takhle vyhrne do lícu. Což není nic strašného, jednou se to člověk oblíkne, srovná a je to v pohodě. Druhá možnost je, že si můžeme ten ohyb přichytit slepým stehem. Ten slepý steh je samozřejmě pěkně dělá na takovéhle teplákovině nepočesané, protože tam máme krásně smyčky, za které si ten slepý steh může chytnout, ale stejně pokud se podíváte, tak ho tady mám malinko vidět. Myslím si, že pokud člověk má trošičku trpělivosti a trochu pečlivosti, tak se docela vyplatí ten slepý steh tam udělat. A zvlášť nepočesanou teplákoviny, i v počesané to lze. A podíváme se na to, jak to uděláme. Přehodíme si mikinu do rubu. Důležité je, aby jsme měli průkrčník pečlivě sežehlený, to znamená, nám ležel tam, kde má. Vezmeme si jedhu a nit, určitě v barvě látky. A vždycky si chytneme jednu smyčku z teplákoviny a chytneme okraj. Znovu jednu smyčku z teplákoviny neutahujeme, aby nám to nevylezlo do líců, jen tak lehonce přichytíme okraj. Tohle není pevnostní šéf, to je jenom, aby se nám šéf neobracel ven. Vždycky takhle jednu smyčku. Pokud máme počesanou teplákovinu, vždy lze chytit část látky, která není vidět z lícu. To znamená, že vlastně můžeme si chytnout jakoby tu spodní část té látky. A z líců není vidět vůbec nic. Proto se tomuhle šití říká slepý steh. Tričko máme došít. Nesmírně se mi na tom líbí, že během krátké chvíle mám takovýhle krásný kousek, který si myslím, že neurazí ani v divadle. Pokud máte jakékoliv dotazy, určitě napište. Mějte se krásně.